Ahoj, my tě vítáme u dalšího dílu. Všechno na půlkástu. Zdravitě Mustafa. Zdravitě šerif, ahoj. Ahoj. A dneska tady máme našeho výborného kamaráda, především, ale zároveň člověka, který na české drumbejsové scéně působí už desítky let. Je, jednu. Je, jednu a něco. Jednu a něco desítky let. Je to výborný DJ, AKA Switch. Zároveň je to začínající producent, je to člověk, který se stará na všech letních festivalech o nějakou stage jako stage manažer a zabezpečuje technickou produkci. Do toho má vlastní crew Gunfingers a pořádá spoustu akcí a je to taky stálý člen Sinful Maze. Yes. A doufám, že jsem nic nezapomněl. Ale ani jsem nečekal, že to bude takhle dlouhý. Ale <laughs> <laughs> boys. Ahoj, Děk děkuji za pozvání. Cením, jo. cením. Kubo. Uh, Tome. <laughs> uh, mě vždycky na to fascinovalo celý život, co tě znám, že uh, ty nevydržíš dělat jednu věc a potřebuješ dělat všechno, ale ne průměrně, prostě všechno na hranu, jak se říká. No jasně, my... jakože ne netřeba třeba říkat všechno, ale dělám toho víc, protože mě baví být v kontaktu s těmi lidma a dělat ty projekty a dělat je dobře je asi ten základ, ne? Ví taky chcete dělat věci dobře. Jo, akorát, že, že my jich děláme pár, ty jich děláš stovky víš. ale <laughs> to tak asi jako přirozeně vyeskalovalo, jo? No, jako, hmm. že se ty etapy toho, co dělám, tak nějak prostě různě mění. Jasně, a... nějaká věc skončí, nová začne, prostě přesně, a spíš to přesně. tak chodí jako postupně. A záleží i přesně, jestli je festivalová sezóna, okurková sezóna, jakákoliv jasne, jasne. lovecká sezóna. <laughs> Houbová sezóna. Třeba, To byla, teď, byla, teďka. <laughs> ta, báte, ta, zrovna skončila. <laughs> Ale a začneme asi tím nejzajímavějším, co se v poslední době stalo. Ty jsi říkal, že něco skončí, něco začíná. Ty jsi teďka odešel z lety do Bookingu. A budeme rovnou začínat, jo, No, no Pojďme půj, půj, půj. na to teď se známe rovina, <laughs> takže jdeme na rovinu. A ne, o, ty jsi byl jak dlouho členem součástí lety do Bookingu? Nechci kecat. Minimálně pět, možná šest, možná sedm, v Praze jsem 8, vzniklo to tak nějak s tím přechodem do Prahy. Mm. Takže myslím si, že no, necelých 8 let asi. A vy jste byli s kolegou z W, jste byli součástí první? Jo, akorát že ne, ne, ne. Právě že tam podmínkou toho vstupu dole, do tehdy bylo, že půjdu sám. Jo, takže tam vznikl switch, dá se říct? No, nebylo to až tak jakože souběžně, jelikož my vlastně, když jsme hráli spolu s Danem jako W tehdy, tak, my jsme, on se odstěhoval do Holandska, já se odstěhoval do Prahy. My jsme měli vizi toho, že do pár let on se vrátí zpátky, bude chtít dělat ten Roman Base, a já tím pádem jsem udržoval ten projekt naživu, i když jsem 95% bookingů, kromě jakých velkých festivalů, hrál sám. A s postupem času jsme přišli na to, že vlastně Dan už v tom nevidí to, co v tom vidím já, a tím pádem potom po cestě přišel Switch. Jasně. Přišla no, změna, přišla <laughs> změna doslova a teď jsme tady, no. Yes. Takže, takže jsi ještě jako čekal, že ti řekli tuhle nabídku, že to a ještě si to chvilku táte ve dvou a jo, až jo, potom jo, si vlastně přesně se tak. osamostatnil, tak, tak to, tak tě přijal. To dává smysl. No a co tě teda vedlo k tomu, že už nejsi vletý druhou bookingu? Hele, já bych to asi nějak extra rozpitvával, ale k tomu řeknu jenom to, že Vlastně je, zase bavíme se o té změně jo, od mm -hmm. začátku mm -hmm. a uh, já celkově, celkově sám na sobě cítím, že moje priority se mění s postupem věku a fakt se teď věnuju trošku jiným věcem, než jsem se věnoval dřív a moje ambice jsou trošku jiné, než byly dřív, tím pádem už jako nekorespondují s tím, uh, co se v Ledro Bookingu dělo a děje, mm -hmm. jo, že nejsem tak nějak extra zaměřený na nějaký produkt a uh, všichni víme, nebo my aspoň tři víme, jak to tam funguje, a uh, já potřebuji kreativní prostředí uhum. a navíc i ty vazby mezi těmi členama jednotlivými už nejsou takové, jak je byly. Prostě je tam spousta lidí, kteří mají mm. více či méně bookingu, je to každý si vlastně jako pesal za sebe, mm. ale pod nějakou společnou značkou. to naopak, prostě já se snažím tvoříš... ob, obklubovat lidmi, kteří si jenom pomáhají a Jasně. tvoří nějakou komunitu. Mm. A... Určitě dává smysl nějakým způsobem. A my tu hlavně nejsme do toho, aby jsme to hodnotili to je jako no, a je to, je to jako Jenom pohled, můj jo. můj můj prostě osobní, čistě subjektivní věc, že už jsem se tam prostě necítil tak happy jako dřív. Mm -hmm. A chtěl bych prostě, aby mi hudba celoživotně dělala hlavně radost. Yes. Yes. A to v tuhle chvíli prostě pod takovouhle značkou pro mě nebylo možné. Mm -hmm. Nějakým způsobem mě to možná i svazovalo vnitřně, a chtěl jsem prostě z toho kolosu odejít a zkusit si prostě trošku začít hrabat vlastní píseček a uvidíme, kam mě to zavede. To je že... možná dokonce první, který opustil ty king za svou dobu, co tak existuje. No, Acre no. a, -A Mef, akorát, že ti, jakože jasně. oni to měli odůvodněné, jakože nějakým vnějším vlivem toho, že přecházeli do mm. jiné skupiny, ale to se u mě neděje, jo? Jo. jakože já nejdu zatím, že strkám někde někomu no, do dveří, No, jasně, no. ale chci prostě zjistit, jaký bude můj DJský život bez lady hmm? robotingu, jestli vlastně se vůbec něco změní. a, ne, nejenom možná DJský, pojďme k tomu zajímavému. Ty jsi, ty jsi z konečně odhodl po celých letech výmluv k tomu, že jsi začal produkovat a dostal se k tomu. A vím, že teďka poslední dobou jenom potkám svíček kdekoliv a Kubino vytahuje beaty a maká a dělá na sebe, <laughs> takže produkci tě hodně pohltila v poslední době. Ale je to hlavně zapříčiněno samozřejmě opět změna, OK, ale měl jsem nějaký prostě vnitřní nedostatek kreativity, co se týká fakt, jakože hudba mě obklopuje od jakživá možná, to je ten důvod, proč tady dneska sedíme. Uh -huh. A byla to podle mě otázka času, že dřív nebo později nějakým způsobem se k té produkci dostanu a tím, že vlastně na začátku loňského roku 2023 Uh, jsem začal aktivně působit uh, v Sinful Maze Labelu a dostal jsem se mezi ty kluky fakt blízko a jsou mi k dispozici, když potřebuju s něčím pomoct a snaží se mi nějakým způsobem poradit. Ukázat spíš tu cestu, než poradit. Uhum. Jo, Není to takový, že by mě úplně vodili za ručičku, ale jsou mi schopni dát ten feedback, tak abych pomaličku se dostával tam, kam chci, ale vlastními kroky a. Uh, ta ambice není taková, že bych jednou chtěl prostě být nějaký number one někde, ale spíš jako se chci dostat do té fáze, že budu mít nějakou ideu a budu vědět, jak ji mám, jak ji mám nebo můžu zpracovat. A moje produkce určitě nebude jenom no. base. No to jsme slyšeli. <laughs> Jaký, protože, jaký žánr tě vlastně naplňuje v poslední době? Ale je, to, je to různorodé, střídá se to s věkem samozřejmě, je takových těch pár stálic, který vlastně u mě přetrvávají dlouhodobě. Je to určitě kytarová muzika, Jo, tam ještě nejsem nehrál, už na žádný hudební nástroj. A to je, to, to, je, taková ta meta, která, která bohu, jestli někdy přijde. Ale z elektronické hudby je to určitě rovný být 128, 130 BPM, ať už je to house, tech, house, techno, cokoliv, co se motá kolem tohohle. Může to být baseline, může to být UK garage. Uh, mám rád hip hop, poslouchám prostě, nevím, od, od jak živa jsem vedený k tomu, že prostě uh, nehodnotit věci na základě nějaké škatulky, ale nějakého osobního pocitu a toho, co to mě dává. A tím pádem prostě já celý život poslouchám různý žánry a může být dobrá dechovka a může být prostě na hovno drama uh -huh. Je to, to tak? A myslím si, nevím, jak to vnímáš ty, ale. Uh... Podle mě je až absolutně přirozené, že se ti mění hudební vkus jako Jasně, no, jasně. Celkově se Nejenom hudební vkus, všechno se tím mění. Všechno se tím mění. Život se tím mění každým dnem a když se podíváš, nebo kdokoliv v nás poslouchá, zkuste se zamyslet, kde jste byli pět let zpátky a dneska. A podle mě ten život máš vždycky úplně jiný. Jako v důsledku minimálně přemýšlení, samozřejmě. nebo něčím jako nějakým. A vyzvama. to je na tom to hezké, podle mě. Určitě. Tak, tak. A vždycky můžeme aspoň doufat, že teďka už jsme lepší zase já, než jsme byli jako předtím. Tak to záleží. A, a se... Je třeba hodnotit si tu svoji cestu, jestli to jako k něčemu spěje, jestli to má smysl, jestli se posouváš. Ono kolikrát a i ta teda... cesta je důležitá, že? Přesně. No, ta to je nejdůležitější. Kolikrát osim, jako... vlastně. Díky té cestě dosáhneš že jako toho prvé toho. Nemusíš vůbec dojít tam, kam si původně chtěl dojít a může to být lepší. A může to být horší. Ale jsi každopádně a... dál. Jasně, že... ale došel z někam. No, Nezůstal ne, ne, si sedět prostě na prdeli a dívat se, jak prostě všichni ty kroky dělají a ty prostě, to by to utíkalo mezi prostě. Je, je dobré si dát nějakou myšlenku, proč žít, že jo, za, prostě, za něčím si jít. Hele, Kubo, Kubo, pojďme k jedné věci, která mě zajímá. Ty jsi založil Gunf Gunfingers kdy? To bylo tak čtyři roky zpátky? to je přelom podle mě. No předtím, než začal covid, Covid mm -hmm. začal 2021, to znamená, že to například mu let 2020 a 2021. A když už jsme u toho, jak si mění ty časy, tak mě by zajímalo, dokážeš si vzpomenout, jaká byla prvotní tvoje myšlenka, proč vznikaly Gunfingers? Úplně ze startu, proč to vlastně takhle Jo, ta myšlenka původní byla prakticky jednoduchá, vznikla na základě uh, našeho dlouhodobého kamarádství mezi mnou a Mefem. Mm -hmm. A došli jsme do fáze, kdy když jsme byli mladší, to oba dva jsme z malých moravských měst, dělali jsme si nějaký svoje mejdany, které se dokázali jakž tak uživit. Tím pádem jsme si dělali nějaký jméno. To odbočuju, ale ten projekt jako takový vznikl hlavně proto, aby dělal mejdany původně. Jenže my, když jsme naplánovali, prostě mělo to začít tur v deseti klubech a Týden předtím, tím kdy jsme ji měli spustit, tak prostě přišel covid a vlastně tím se zabrzdilo prakticky úplně všechno, na čem jsme tam půl roku pracovali. A bylo to takové, že jako nevěděli jsme moc, jak s tím naložit, protože mm. nikdo nevěděl, jak dlouho to bude trvat, jo, prostě. A i se to podle mě podepsalo na nějakém fungování té krů do dneška, protože opět je to jako skupina lidí, která ráda tvoří společně, ráda se potkává společně, ale není to primárně nějaký grind. Mm. Já jsem zpátky chtěl zeptat, jaká je myšlenka dneska, víš? To je ale myšlenka dneska je dost podobná. Ta myšlenka, tu myšlenku my jsme rozvinuli do toho, že nějakým jídeny jsme udělali a chtěli jsme tím, že působíme ten, to, to jádro docela dost dlouho na té scéně, tak i dát příležitost nějakým Uh, novější jménu, jo, proto prostě je tam Kristýnka, proto je tam Anička, proto je tam Spooner, když vlastně pro nějakou širokou veřejnost to asi nejsou nějaký extra zásadní jména, ale dali jsme jim příležitost naučit se perfektně hrát. Hrál výborně. Vystup, a vystupovat prostě. Vystupovat na, vystupovat před lidma, ztratit prostě ten ostych. Jasně, jo, mít kolem sebe super Přesně. A to je vlastně, dneska už je to pro nás více komunitní věc, než jako těch aktivních projektů. Je tam teďka pár, který vlastně dozrávají časem. Jo, že prostě není tam žádný deadline, nikdy tam žádný deadline mm -hmm. nebude a je to volná platforma pro všechny lidi z týkrů, aby když přijde s jakýmkoliv projektem, tak budou mít místo, Lidi, kteří je podpoří, co jim pomůžou s tou tvorbou, s publikací. A prostě je to takový, že ten záměr je velice volný hmm. a až jak kdyby umělecký, jo? že je to spíš o tom s těma lidma být v kontaktu. Dá se teda říct, že ty to vlastně bereš, že a uchováváš tu značku, že ti vlastně dělá dobře, když se potkáte všichni spolu, něco tak vytvoří. Máme celou dobu společný Nikdo... prostě. To... Nikdo to nedělá s úmyslem, že OK, my byl nejslavnější krů, ale, ale kvůli tomu, že uděláme se tady spolu něco, potkáme se konečně, máme ten důvod spolu trávit ten čas a něco dělat. Jasně, a navíc prostě ta tendence toho měřit si s někým péro tam nikdy nebyla. A prostě ty projekty budou v průběhu času vycházet, ale vždycky budou stoprocentní. Jo, to je no, jasno, vlastně jasno. ten základ a proto to uzrává nějakou dobu. Chvilku se na tom maká, chvilku se na tom nemaká a nikdo nikoho nepeskuje za to, že se na něco vysral. Pokud tak. se ne, nevysere vyloženě na něco, na čem záleží, Jasi. práce někoho jiného třeba. nebo, prostě tak, to. to tak, Ale když to přirovnáš k tomu Sinfulmazu, tak to je dost podobná skvadra, že jo? Z velké části někteří kluci tam jsou. Ale to je grind. The The grind, to je grind. Sinful uh, Dá se to tak říct, to je ten velký rozdíl v tom, že vlastně základem naší crew, jo, i toho labelu vlastně jsou stejní lidi. A je to vidět i v tom fungování těch dvou skupin, jo, prostě Sinful maze je label, který potřebuje hromadu práce, hromadu péče, všichni to děláme. Uh, z nějakého vlastního přesvědčení a Věnujeme tomu ten čas a to 100% úsilí, i když víme, že v dohledné době z toho nic nebude, mm. ale je to ten grind a ten grind to potřebuje a my chceme být konkurenceschopní v dlouhodobém hledisku. Jo? Uh -huh. A věříme, všichni jsme přesvědčeni o tom, že se tam jednou můžeme dostat. Ale chceme si prostě vybudovat tu komoditu postupně a nelpět prostě vyloženě na nějakém guerrilla marketingu. Uh -huh. A je to hlavně jako uskupení plné jako fakt aktivních lidí, aktu, aktivních producentů, kteří prostě si tracky. Takže... A kamo to je prostě studnice, inspirace no, no. a skillu a to jsou jako páni producenti. Jako všeho, ty kluci prostě, kolik ty hudební práce udělají, když to vezmu za měsíc, za rok, to je neuvěřitelný. A jsou to zasraní profici, ať už prostě budeme jmenovat Šimona z Notíku, ať už budeme jmenovat Slowdowna, Mefa, Marksin, který vlastně to prakticky vede, stará se hlavně o jako, tu publikaci a tak dále. Je to prostě nějakým způsobem aktuálně si myslím docela funkční tým. Pracujeme na nějakých projektech, který už jsme začali testovat v loňském roce, jako Label Nights, Merč, yes, merč a podobně, na, na yes. uh, který bychom chtěli do, do budoucna rozvíjet. Plus máme samozřejmě publikační plán. Ty vole, už pomalu, skoro dva roky dopředu. Co, krás, jako, se, letošní, le, to, le, jako letošní rok, jako jestli nacpeme, musel by to být už opravdu lukrativní producent, aby jsme mu dělali místo na tom schedule, protože jako letos 2024, full úplně, a už je to takový, že... Uh, Grafiky jsou dopředu, mastery jsou dopředu, prostě jo. Že, už se to dostalo do té fáze, že začínáme mít trošku pod kontrolou to, co se děje, jo. že těch prvních pět let byla, byl pro kluky, hlavně já jsem se Otrý toho nevěděl, prostě jo, nevěděl, ale zase si myslím, že docela jako úspěšná. Ur, že... Zbudili velký zájem jako v, pod, v bejzovém podhoví. Teďka otázka na tělo, jaká je cesta do toho dostat ty peníze ještě? Víš, jakože říkal, že vlastně teďka máte výhledově v plánu, že z toho nic nebude, ale. Nebo ne, že z toho nic nebude. Jde o to, že nás to zatím nebude živit. Tak jsem to myslel. Uh -huh. jo, že zatím to není firma, kde by si řekli, OK, můžeme se na všechno vysrát, teďka tady prostě kluci budou skládat, já budu řešit Label nights, budu řešit prostě věci kolem, Marek bude prostě řešit publikace a všem nám to vydělá, takže nám to zaplatí hypotéky. Tam ještě nejsme. Uh -huh. Ale snažíme se na nacházet cesty typu Label nights jak ty peníze prostě z toho trhu dostat. A samozřejmě je reinvestovat a taky prostě si třeba z toho něco jednou odníst. Ale což vlastně teďka není primární. My se chceme hlavně komunitně dostat tam tak, aby jsme mohli začít tahat do Česka progresivní jména na, na progresivní místa a... Rozumím. No, měli jste za sebou label na lodi, tady vlastně to první, kterou jste dělali tady v Praze. Hele, byla to druhá v Praze, ta první byla k třetímu výročí založení labelu ve Stormu. Tehdy já jsem ještě nebyl vůbec součástí labelu a přiznám se, že jsem tam vlastně ani nebyl, nevím, jestli to byl hmm. booking nebo z nějakého důvodu. A vlastně ta label to, co byla v září, tak ta byla vlastně prakticky z velké většiny v mé reži jako můj hlavní projekt na loňský rok. A uh, tím pádem to byla první taková jakože oficiální mimo klubová záležitost na místě, který třeba není pro Drum'n'Biss uh, až tak typické. Jo, jako hle, za mě, já jsem se tam šel pohodně podívat kvůli tomu, že to bylo na lodi, <laughs> <laughs> že to bylo celkově dobře vymyšlené, výborné jména. Uh, Můžu po Já teďka jako, už bych A bych, teď na chvilku uh, vlastně labely a, a tady tu sféru uh, uh, Přesně. Přesně, uh, a... na tohle se musíte pozvat Marka nebo Přesně. nebo Františka. Přesně. A, a tak spod... obecně nám to vysvětlil, takže jako chápu, že jasně, jasně, ale ne? furt jako musím v potaz to, že kluci to dělají 6 let. Já jsem tam jasně. rok a mám jsem tam jako z nějakého důvodu mám nějaký úkoly, ale – Prostě uh, ta hlavní… – Nejsi toho úplně… – Tak, Kůři, přesně, nejsem ta vlastně hlava toho. toho. – No jasně. jasně. Mě, mě zajímá další věc, dneska je úterý, to znamená, že včera jste měli radio show Yes. A povězám trošku o pořadu Ray Air. Teďka vlastně, my, my jsme tady měli jako jednoho z hostů Pityho, který vlastně to dělal před váma. Ten nám řekl spoustu zajímavostí vlastně z té historie, jak to vzniklo. Yes. Řekl nám, proč vlastně skončil a, a po skončil nějaký... po těch letech. Breakpoint, breakpoint samozřejmě. Jo, a. Tam to byla taková velmi hezká analogie toho, že uh, jak to vlastně všechno kolem mě funguje, že to vzniká přirozeně. Protože vlastně Rave on Air navázal na desetiletou tradici pondělního drumbejzového pořadu na den Radio od 6 do 8, ten vysílací čas si rádio chtělo zachovat. A ocitli jsme se v situaci, kdy já po tom, co jsem dvakrát byl hostem Breakpointu v předchozích letech, tak vlastně ke konci, no prostě když, předtím, než končil Breakpoint, tak od té doby třeba rok a něco, kluci už na tom byli pracovně tak, že to nestíhali pokrývat ve dvou, takže já jsem začal chodit jako třetí kolo od vozu, hrávat do breakpointu, jsem tam jsem něco kvákl a uh, snažil jsem se třeba učit sám sebe poslouchat a... Uh. To, to se teď učíme my. Ty si vlastně větší profík tady ještě než my bez mě. No, o, půl, o půl roku. Tak, ale to, to udělá hodně. No a vlastně vznikla situace, že kluci už věděli, že už to dále neutáhnou, navíc ta meta těch deseti let se stala takovou symbolikou toho, že je potřeba zatím udělat tečku. obnovit to A vlastně. že už prostě to nechtějí dělat. V první chvíli uh, mi to bylo nabídnutý, já jsem s vidinou toho, že bychom to měli zase dělat ve dvou, to odmítlo A vlastně ten pořád vznikl na základě rozhovoru s Michaelem, který vlastně dneska je ředitelem Dance rádia. A tam vlastně on mě přesvědčil o tom, že jsem ten správný, kdo má poskladat ten tým. A vlastně celý to vzniklo jenom díky tomu, že nejsme na to dva, ale jsme na to čtyři. Což je pro nás velice zásadní, protože máme volnou ruku v tom, že dokážeme pokrýt ty každopondělní show bez toho, aniž by to někomu nějakým zásadním způsobem zasahovalo do života. To znamená, že klidně se může stát, že jsme domluveni, že jdeme tři, napíšeš hodinu před prostě nestíhám, stojím v koloně, nebo prostě není mi dobře, nejdu, nic se neděje. Jsou tam ještě furt další dva lidi, kteří to dokážou odbavit. Myslím, že by, že by, kdyby tohle udělali třeba kluci dřív, že by breakpoint jako pořád mohl být, že by je to třeba tak neunavovalo? že um, třeba dřív jako neřekli, že pojďme to dělat více lidí. My, my, myslím si, že po těch letech, si, no, jak, jak to mám říct, Uh, ten závazek dělat každé pondělí, ještě v naší sféře, potom víkendu, kdy ty pondělky nejsou prostě uh, ne, nej, nej, nejoblíbenější dny naše, tak je to prostě závazek a dělat to ve dvou a chodit tam každý pondělí ve dvou a musíte jít oba dva a vlastně přes přesto vlak, protože na to tomu druhému strašně stíží. Protože dělat to sám, ry, celkově Drama Beach na rádiu už 11 let funguje tak, že Uh, tam DJ hraje, tam neexistuje to, pokud to není avizováno dopředu, že se nějaká uh, epizoda přednahrává. Jasně. Funguje to tak, že my když jsme dva, jeden hraje, jeden ovládá vlastně vysílání, když jsme tři, je tam ještě někdo, kdyby takhle prostě z třetí strany točíme se. Když je host, je to víc povídací, uh, tím pádem vlastně jede hlavně rozhovor a guest mix. Jo, ale Kluci tak byli zvyklí, my jsme na to zvyklí, podle mě to k tomu baseu patří, takže je to takový rozdíl třeba i oproti těm zahraničním radio shows typu já nevím, BBC Radio nebo na Zelandu si. je taková ta brutální show. FM no, by A pokud na těch komerčních radech ty většinou funguje tak, že oni moc nemixují. Tam se ty trhy pouštějí a jakože je to tak, takovéto klasické rádové vysílání. U nás se stává to, že Matěj se zapomene a za už 15 minut hraje jak na Mejdanu a my, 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 my se ho snažíme brzdit. Ale uh, myslím si, že k tomu dramu to patří. Prostě míchání těch dvou desek je naprosto. Uh, naprosta esence toho žánru. A podle mě by to bylo škoda, kdyby ten pořad by byl jenom prostě o tom, že nechám dohrát do konce Jo, a to no už, tam už, tam, už tam nemusí dostat, a já už to můžu nachystat no doma, odmoderovat to do mikrofonu a tvářit se, že to je do live. A ono, ono, možná ani tak ty posluchači to nepocití, jako spíš od nás je to jako uctívání toho, toho žánru, že prostě že my v Drama jsme prostě zvyklí, že se všechno jede. Uh, live to taky a navíc, prostě, když, prostě... když, když tři DJs dělají, nebo čtyři DJs dělají radio show, tak by bylo do prdelešku, no, aby, no, aby jeden jasný, z nich jasný. prostě nehrál, že to prostě nedává smysl. No, jo. Určitě a doplníme to jenom o to, že já vím, že jste od letošního roku chtěli udělat velkou nějakou změnu, jako programovou, nebo celkově jste no, si záleží to no, dali záležet, víc teďka, aby měl nějaký směr větší? Jde o to, že my tím, že já jsem byl jediný, kdo měl nějakou minimální zkušenost s rádiem. Já do té doby, dokud jsme nezačali dělat náš pořád, jsem ani nevěděl, jak kluci ovládají to vysílání. To Já prostě vzniklo jsem... až potom. Já jsem tam vyloženě chodil hrát. A <laughs> Utekla mi otázka. No, jak so, jaký máte plán? Vy jste jo vlastně, jasně, ta roku. změna, season 2, jasně. Jde o to, že vlastně další tři, ať už Sofie, Matěj nebo Vojta, uh, byly prakticky nováčci. Vojta, z nějaká DMB čočka, kdy si okrajově OK, ale furt to nebylo ono. No, takže jsme říkali, že prostě potřebujeme se do toho všichni nějakým způsobem dostat, to znamená, že ta první sezona byla dost jakože zahřívací. A i tak pro, prakticky nějaké drobné díločí úspěchy, rozdaný vstupy, prostě nějaká interakce prostě na úplně novým Instagramovým profilu, blablabla. Ale um, my si myslíme, jsme naprosto přesvědčení o tom, že ten pořad si zaslouží mnohem větší audienci uh, než má a tím pádem přišla naprosto přirozená, přirozený posun k tomu, že to jde na streamovací služby. Což vlastně od prvního první uh, Apple podcast Spotify každý týden. S tím tím pádem jsme i upra upravili formát soutěží, protože máme faktky jako na největší mejdany, na vyprodané mejdany A kolikrát se stane, že třeba pro nějakého posluchače, který jede v autě, to není zas tak zajímavé, jako by to bylo pro spoustu těch DMB, kteří no, kterým se to v tu no, jasný. chvíli nedostává. A zjistili jsme, že konzumovat ten záznam na Soundcloudu je pro lidi, kteří jsou běžnými, běžnými uživateli strašně složité. jako jo. A přijde, že... tak možná ten SoundCloud, hey? Taky, a byla to pro nás nejjednodušší cesta zaplatíš dvojku mažanem hmm. tyd, prostě víš, že bylo to no takový, tak, že chtěli jsme ty záznamy někde mít, nebyla to naše priorita, prostě hmm. takže jsme udělali ten SoundCloud, ale s tou season 2 prostě do toho skáčeme prostě naplno. Jo, tím pádem bude vznikat nějaký videokontent. content. do teďka jsme do toho nenasypali ani korunu do promo, bez toho si to jako získalo nějaké to základní podhoubí. Teď se můžeme bavit o tom, jestli má cenu prostě propagovat a jakým způsobem propagovat. A, takže doufám, že to bude mít úspěch, tento move a že se teda dostaneme do širšího povědomí, protože jako tolik fresh hudby, jo, nedostaneš v Česku nikde. Jo, každý týden jedeme ty release, dostáváme jasně. do, je... do InFlightu exkluzivní věci, který vlastně, jo, hmm. hrajeme týden, dva, tři týdny před releasem. Prostě, uh, když máme hosta, je tam příprava, je to prostě plnohodnotný rozhovor, je tam guest mix. Prostě, myslím si, že do toho vkládáme tolik úsilí, že si to zaslouží, aby se to dostalo do širšího povědomí. Do toho Kuba je ještě jako uh, studnice moudrosti, takže to tomu se dostane hnedka všechno. No, jako vždycky. Řekl bych, že je trošku lepší než my v, uh, v DMB kvízu, <laughs> ale ne moc. <laughs> A da da další věc ještě vlastně, že je dobře, že jste udělal tenhle krok, protože podle mě jako v dnešní době je hrozně komplikované, aby si člověk jako, uh, našel tu chvilku přesnou, prostě a naladil no. si v ten moment, v tu hodinu tu stanici a začal ne, to poslouchat, že spíš je fakt dobré, že nejvíc to chytne jako těch post jako já, jsem vlastně za sebe, já jsem. Tam je pak škoda těch soutěží, které asi probíhají. No, že jo, jako jo, ale my, my, tím, my tím, že vlastně teď jdeme na ty streamy, tak jsme upravili formát té soutěže tak, aby že, že, že vlastně děláme soutěž o Maydan za dva týdny. To znamená, um. že my tu soutěž dáme jeden týden, ona celý týden běží. Na streamech? Další týden i vyhlásíme na, maj, na Mejdan v pátek a dáme soutěž hmm. na Mejdan za další Jasně. pátek. Tudíž i ti lidi, kterým to vyjde ve čtvrtek ráno Jasně. na Spotify, tak mají do pondělka do 6, než začne show a zavírá se soutěž, tak mají možnost od o, se do, to, do, do toho slosování dostat taky. Jo, to, je, to... Je, to je dobrý move, protože to... a si tím, myslím, tím... že to ve výsledku bude mít i jako větší zájem jako v A to je právě výpad. že by byla obrovská škoda, aby ta přesně, ta příležitost získání nějakých prostě, buď to lístku za darmo nebo nějakých exkluzivních vstupů na prodaný mejdany byla omezená na to, že musíš sedět u rádia. U rádia, no. Nebo nebo a a co hodin vole v, v pondělí. Přesně, kor, jako lidem v tom autě jestli to, se to ještě dá, že jo, ale prostě doma jako upřímně jenom no, online. Kdo, kdo z nás poslouchá e, rádio? No, já se jako přiznám, já jsem tu season one jako live slyšel asi reálně dvakrát, jako j, j, když ono jsem měl čas. Když tam byl No, to, ale... to, neposlouchal, bray, Ne. Ne. <laughs> ne, já jsem se to pustil, ale prostě jako fakt si v pondělí vše střeješ po práci, cokoliv něco no. děláš a prostě to samé, jak my, když vyhodíme ten podcast, tak nám je jasné, že se to lidi pustí fakt random podle toho, kdy mají na to čas a pokud Jasi. vůbec, jo. Tak no jasně. A hlavně, víš co, my, my ten záznam dostáváme v nějaké té radiový kvalitě, která vlastně, já udělal jsem na tom lehký edit a na, na, je to vypublikované za půl hodiny. A, a teďka už prostě to je všechno tak propojený, že to prostě hodně přes jednu platformu všude jenom počkáš, že to projde nějakým schválením a když, když jsem dával testovací díl, tak tam byl za 20 minut. Ne pak nešel smazat, protože když už to založíš, to tam musí být aspoň jedna epizoda. jo, jo, Ale... o našich naší začátku. No, je, My ještě tady na tebe máme vlastně dva, dvě takové velké témata. První, že bychom víc rozebrali ten uh, stage managing a druhé, uh -huh. je, že bychom chtěli probrat tvoji vojenskou minulost. Já myslím, že když jsme teďka ještě u té hudby, tak bychom se mohli a ze zajímavosti mrknout na to, co vlastně, uh, co vlastně, spočívá v té práci toho vlastně dělat stage manažera. Mm. A ty děláš vlastně pro Lady Droll, Darkshire, Mácháč si letos dělal, co vím. X Massacre. X, massacre, X massacre, Imagination. Imagination, takže vlastně tady. už si takový matador, co se týče uh, stage manažerů. Když se zdal jinak. Uh, Pověz nám víc, Jak jsi no. Jak se z tomu hlavně dostal, jako reálně? Kámo, dostal jsem se k tomu tak, že tím, jak jsem z hranic, začínal jsem prostě v 18 tam, naučil jsem se hrát, abych mohl hrát před lidmi, musel jsem se udělat Mejdan, protože dron prostě v hranicích nebyl. A nejlepší způsob v té době, jak, dostat lidi na, na dron bylo zvládli DJs. Jo, takže vždycky to bylo postavený tak, že jeden Lidro DJ zaplatil se cesta, hotel, fíčko, to naskladal se nějaký. Uh, Místní, místní support, fungovalo to mm -hmm. 200, 300, 400, záleží, ty byly si jednoho nebo dva. Jasne. A aniž bych to věděl, tak vlastně v té době fungoval takový ten původní Ledger Robux, kde bylo snad jenom 8 lidí. Jo? A tam ještě to fungovalo tak, že se dávali feedbacky uh, třeba jednou za měsíc, kde jsi byl spokojený, kde jsi nebyl spokojený a tak dále. Na ty promotéry, tři, hlavně na ty nový. To už jsi zažil i ty? Ne, ne, ne. ne. A já jsem to právě zažil z té druhé strany, aniž bych jste, to věděl. Jasi. To znamená, že když vlastně ty to nakousali, že já jsem skončil v armádě, přestěhoval jsem se vlastně zpátky do hranic na, na pár měsíců, uh, kdy se mi jako otočil život úplně vzhůru nohama a v tu chvíli vlastně přišel on Verba se skúlerem, který mi řekli prostě sebe, si tady těch pár svých švestek a pojď za nama do Prahy, uvidíš, že to bude stát za to. O, oh, tak víš, že mě nemusíš dvakrát přijmout. <laughs> v té době jsem fakt jako víc nezadaný. Skončil jsem po x letech prostě v náročném zaměstnání. je ti otevřel. A i ten DJ, jakože, kdybych neměl ty bookingy tehdy a kdybych prostě neměl ty dobrý feedbacky a všechno, tak to nikdy nejde udělat, protože by to byla. No. Uh, Nebyl, to by to... Nebyl, nebyl by to dobrý move prostě. Hmm. Ale tím, že jsem viděl, že prostě ty hraní máme jo, funguje to prostě více u nás. Tak jsem si říkal, OK, ale když už to říkají prostě kluci, kteří kterým na mě očividně záleží, a tak jim to vyšlo. Jo, jsou úplně hmm. vlastně s po, velmi podobným příběhem. Tak říkal, OK, tak prostě jdu na to. Uh, přestěhoval jsem se. Uh, Kdy to, to bylo? To byl ten byl jaký rok, když se znes třeba mluvil? Ty 8, 8 let, ne? Říkám, no, 1980. No. no, no. <laughs> <laughs> já ne, nevím, nevím, 90. já ti neřeknu, jaký je to rok, ale je to, no podle mě je to 9 let. 8-9 let, něco takového. Mm. To, to jsem ty, díl, v Praze než ty? No to seš určitě. A my jsme se to tam bavili, ty jsi nějak o, od, o dva díl než No, neždán, nějak jeden, jedenáct, no tak já jsem 9 teda tím hmm. párem. No a tehdy vlastně nějaká otevřená pozice na offline promo, která ani nevznikla v Lidrolu, já jsem šel na pohovor, který když jsem mnou dělal Ondra Verba, který mě do té Prahy dotáhl, takže mě nevzali, ta, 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 pozice ani nevznikla, to jako nebylo tím, že bych byl na hovno. a v zápětí se ozvala třeba do měsíce se ozvala Veronika Jirku, kterou já jsem vůbec nevěděl, ne, absolutně, jo. A Píši mi nějaká Veronika Vírku, a já no, jsem to dostal kontakt Řekl Andrejem říkal, že pořád ať akce, potřebujeme stage manažera na ledro nejme, na nejmenší stage, prvý bys to mohl zvládnout, nechci si zastavit. Říkám, OK, tak já se zastavím, no já jsem se zastavil, oni mi řekli, co je vlastně potřeba pro to umět a jak by to mělo celý probíhat a bylo to prakticky přes kopírák to, co jsem dělal vlastně akce, na, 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 na vlastních mejdanech, jasný. kromě nějakého pro Kingu, Vlastně hmm. byla to třetina toho, co jsem dělal, jo, ne, do, do té doby. Na, na ta tvoje akce, pokud si to nepostavíš, tak to prostě nestojí, tak. že jo? takže se to naučil takhle, na, no. Takže vlastně vznikl, to bylo někdy, já nevím, ty vole 2.16 třeba, tak to byla port stage, malý stán pro 800 lidí. Uh. Headliner Kenny Ken, dodneška s tím mám, jedna z mých nejstarších fotek na Instagramu je Safíčko s Kenny Kenem. A tehdy to zaklaplo prostě, nic se tam neposralo, tím pádem já jsem se osvědčil. A od té doby chodíš na ty akce A od té doby vlastně uh, hlavní ten prostor mi samozřejmě dával vždycky, jo, protože ti si mě fakt jako vypiplali, ať už to bylo pod Veronikou, uh, ať Přemek, technická produkce, uh, Potom Vojta Holub, Pišík, uh, Píta Klučina, ten vlastně končil to, ten podle mě rok nebo, rok nebo dva roky potom, co já jsem začal. Mm -hmm. A bylo to takové, že já jsem z těch lidí, co ty stage dělali, byl nejmladší. Bastian samozřejmě, vlastně. zapomněl za, za, měl vlastně Bastian byl ten, který mi řekl prostě, co je potřeba udělat a jak je potřeba udělat. A že vlastně, kolik čím víc času věnuješ do té přípravy, tím uh, jednodušší máš potom práci v průběhu odbavování té akce. Takže vlastně tohle byli lidi, od kterých já jsem se tehdy učil. A tím, že mě to prostě bavilo, bylo to hezky zaplacený, bylo k tomu hraní na ledrolu, bylo to takový, že už jsem byl, tehdy jsem začal být ledrol tak se to rozjelo, pak se to rozkřiklo, svojšice, uh, nějaký x masakry, samozřejmě Imagination, potom vznikl Beatworks, takže vlastně všechno, co dělal Beatworks, tak automaticky prostě Bastian, já a Brejza, my tři jsme se na, tom, na těch postech prostě točili, záleželo, bylo stage, když se to potom no. třeba na léto se brali lidi, co byli hmm. vyloženi jenom v létě. A no vlastně celý to vyvrcholilo v létě loni, kdy třeba nevím, no maximálně dva měsíce ani ne, možná šest týdnů před mácháčem, Uh, přišel Pixoš s Pítou Klučenou, s tím, že vlastně Ciro skončil na technických produkcích v Mákáči po x letech dlouhodobé spolupráce a že Píta, který celou dobu, vlastně Píta Klučina, velký shoutout, uh, nejlepší stage manager v republice, tak přišel s tím, že chce mě předat tu svoji main stage, která prostě musí být tip-top a je to 25. ročník. A tam jsem poznal uh, první ligu, musím hmm. říct, protože i když jako, se to na první pohled zvenku pro lidi, co tomu nerozumí, tváří jako mácháč, taková ta zprostá božrala diskotéka. Jo. Tak. <laughs> <laughs> jakože se tam vymáchat prostě. Ale jo, mluvání. dobře, ale i kdyby, jo, tak to uh, může takhle působit, ale ten tým těch lidí, uh, ať už je to Kire, ať už je to prostě Pítá a celý zbytek týmu, tak to jsou lidi, co to dělají 25 let. A pokud něco děláš 25 let a k tomu prostě děláš technické zabezpečení, jak typu transmission, typu a nej, a vole, vůl. Live Nation koncerty, vole. A my to, to, Tak už to tam, tam kámo po jako potom jako oni si, mě tam hodně jako zkoušeli. Co byli, to, byli nevíc... Ale prošel jsem, prošel jsem. jsem mám termín na příští rok, takže jsem rád. Super. A jsem se něco naučil. Bylo to prostě, i když jsem to nečekal od toho, už mi mohlo napovědět to, že to bylo prostě zajímavé celkově ta nabídka. a ty požadavky tomu odpovídaly a já jsem rád za to, že jsem tam ten víkend strávil, protože vidět profíky při práci, kteří jsou ochotní něco naučit, je prostě vždycky přínosný. Je, vždycky, já rád koukám jako zkušenějším lidem, než jsem já pod ruce, protože vždycky jako, je, je, To je, jediný jako move, který můžeš dělat pro to, aby se zlepšil, že jo. Když se bavíme o těch profících, jak to máš s mladým? Co bys třeba poradil jako klukům, Protože já vím, že na drámu chodí spoustu mladých borců, že jim 18-19, hmm. jsou technicky nadaní, hmm. ale všichni víme, všichni jsme tam byli, zkušenosti nula, žádný životopis, hmm. ale vlastně nechcou dělat to, co se po nich chce, ale chcou třeba být nějak blízko té muzice. Něco technického umí. Jak bys si znašel práci, kdyby ti bylo 19, a chtěl bys budu mohla znovu působit? Počkej, myslíš, jako, že v technické produkci? Na, Nebo celkově jako, na, na hudební že v, v, v hudebním, hudebním, hudebním průmyslu? Hudební, v hudební Průmyslu, dejme tomu, ale asi nejspíš můžeš doplnit technickou produkci, protože v tom se nejvíc vyznáš. Okay. Ale kdyby tě napadlo. Ale podle děla... mě v dnešní době kdy internet je plný poznatků a které jsou na YouTube prakticky zadarmo. Tak určitě nějaký fundament získat a vědět, která páčka navíc v Česku za poslední. Roky vznikly uh, profi produkce, rentály v každém, aspoň trošku větším městě. To znamená, že nějaké brigády, ať už jsou to světla, zvuk, bedňáci, šejmles, jo, jo, jo. Jo, když je to. Když to stáhneme na Prahu, dostat se do technické produkce nebo prakticky do nějakého prostě uh, chystání, pořádání. Mm, mm, mm. Uh, je jenom o tom zaklepat na ty správné dveře, protože samozřejmě začít od píky, od začátku a stavět ten fundament na tom, že prostě se něco učím a jsem ochotný se učit a to, že budu tahat prostě kejsy ve čtyři ráno z velké lucerny, Bez keců. kdy prostě to jsou čtyři patra, já jsem si to dal jednou, jednou jsem tam jako krubus šel do lucerny, kdy mi všichni říkali, že to nedělám, já jsem byl na to že jsem to zkusil, a a to, to k tomu patří prostě odmakat si to uh, hlavně podle mě zodpovědnost. Co se týká třeba mojí pozice, to je extrémní, prostě zásadní věc. Nejzásadnější. Protože jako ono, když to blbě popíšu, tak prostě uh, ty to dostaneš na starosti a. No, ty, my... seš, ty seš tady od toho, aby to kurva proběhlo a nikdo se tě neptá, proč, co a jak. Ty prostě to zařiď a nejlépe odvedená práce na mojí pozici je, že o mě celý, celý víkend nikdo neví. Potom dostanu pochvalu. To, když prostě si něco sere, tak, to... tak prostě já jsem tam o aby to, abych mě to vyřešil, že jo. A muselo by hodně hořet. Ale Perlička, kdy... Perlička, největší fuck up, co se ti stalo na stage? Um... Mně osobně nebo mě, no, mě, v práci? No, dejme tomu, že jsi měl stage managing. Jo. A co jsi stalo nejčí fuck za celou mm, To jsou takové věci, jakože, já nevím, co vypíchnout. Jsou to, jsou to, prostě vyhozený uh, generátory, jsou to uh, mokrý mokrá technika, je to... Já nevím, no, prostě to jsou takový momenty, kdy prostě... A vypne, co kdy, jako kdy vypne většinou, hudba ne? a teďka tam stojí. Jo, no dobře, tak to můžu úplně, jakože přesně vím, kam míříš, to je dva roky zpátky Droll, Renegade Stage, hra Imanu. To jsem nikam nemířil. A... Jako, ale... <laughs> <laughs> Stalo se nám to, že jsme měli prostě od elektrikářů chybně zapojenou centrálu, což se může stát, protože ta centrála má obrovský výkon a měla malý odběr, vzniklo podpětí, který prostě v určitou chvíli se potkalo s druhým ele zásadním elementem celé situace a to byly, to byla technika položená pod stage na betonu, na který prostě měsíc nezapršalo a na tom letišti bylo prostě 30 stupňů konstantně, i v noci a neuchladili jsme to, dostalo to kopačku, takže vypadly nějaký procesory, nějaký zesáky, hmm. Uh, skončilo to tak, že jsme vlastně všechny větráky, které byly k dispozici, prostě stáhli na mojí stage, zapli jsme prostě pod stage, aby jsme to ochladili. Uh, a druhý den před začátkem produkce jsme uh, přenastavili centrálu, aby jsme eliminovali tento problém. Uh, potom jsou to fuck upy typu nefungují. Já, já jsem nevěděl, já jsem ani reálně nevěděl, že se tohle stalo. Takže... Jo, a Imanu, Imanu teda tím pádem neodehrál, uh, vypadlo mu to během 20 minut třeba šestkrát, uh, odešel ze stage, takže nikomu nic neřekl, pak to neunesl emocionálně, takže proběhly nějaké výlevy. Wow. Ale to nechme byl být, to, to, to je za zavřenýma dveřmi, tak ať to tam zůstane. Yes. Uh, bylo to asi oprávně, my jsme to potom spolu řešili osobně, protože se známe, dnes už wow. se známe. Uh, těšil se na to, chápu, že byl na strany, uh, nic zásadního se nestalo. On to pak se aj, pak si nějaký ročník no. na, na, na ledu vysekal, že on na stage. No, to bylo... To, to bylo <laughs> rok, ne, nemá docela smůlu s tím, že to před, bylo myslím, rok potom. No, to je jedno. No. No, a... Jako abych mohl bych o tomhle, jako, že tam těch věcí. Ale, a vždycky, ale jako a vždycky, nic vždycky, nebylo vyloženě, že ty bys něco poslal a spíš nepřízení osudu, počasí a ostatním lidem. Hele, já se snažím to všechno vždycky dělat tak, abych jako eliminoval ten prostor pro to, aby to byla moje chyba Jasne. a za ty roky už jako, je to takové, že vždycky si říkáš, OK, už jsem zažil všechno, už to byla evakuace, už to bylo kurva mění playerů při setu, bylo to prostě, já nevím, nefungující flashky headlinerům hmm. prostě. Uh, je, jo a vždycky, vždycky najde něco, co, si, co tě překvapí, co jsi ještě neřešil a tam je potom důležitý prostě zachovat uh, chladnou hlavu. Jasně. Mít v ruce pičíka ideálně. A prejzů. <laughs> a <brý zůma. laughs> Hele. Adam, je... ne já. Adamovi smrtí práce. My, my, my vlastně to <laughs> Čau, <Čady. toho rome. laughs> Já už nemám. My tady vlastně celou dobu řešíme si dojím, tlo, tvoji práci a co se tam jako všechno nestalo, okay. ale vlastně jsme neřekli, tak zkus tak jako ve skratce říct, co je vlastně náplň práce stage manažera, yes. o co ty se tam jako yes, staráš. Yes, yes. to je docela do dobrý point, dobrá otázka, je to, má to pár za takových základních pilířů, Jedno je ta technická stránka, to znamená, že ty uh, nějakým způsobem přicházíš uh, před tím, než ten meetdown začíná, zapojuješ si DJskou techniku, případně nějaký mikrofony, ve spolupráci se zvukařem, probíhá zvuková zkouška, uh, někdo chce, někdo nechce, záleží, koho máš na Stage. Potom jsi tam od toho, aby ta technika byla ve 100% stavu po celou dobu toho vystoupení. Jasně. A další důležitá věc je bezpečnost, to znamená sekuritka. Máš vždycky nějakého prostě vedoucího, který vede x lidí, kteří se starají o bezpečnost na té stage, ať už na nášlapech, vstup na, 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 backstage, různý prostě problémový místa, takže vlastně komunikace s tou sekuritkou, jo, nebo když potřebu prostě odejít něco, tak prostě, aby ten člověk věděl, co má dělat. Dále je to nějaká starost o ty artist, to v, v, velké většině těchto velkých festivalů probíhá tak, že je nějaký artist team který je v backstage, protože na produkci, stará se o to, aby ti lidi byli včas tam, kde mají být a aby dostali to, co mají dostat. Já si je přebírám na stage. Záleží někdy na stage, někdy na backstage, někdy chtějí doprovod, někdy nechtějí doprovod. Je to strašně individuální ale ta moje hlavní část té práce začíná na té stage, to znamená, aby ten člověk prostě uh, měl techniku, kterou má mít. Uh, takže ty mu tam třeba pro jeden, jeden hraje na playery, pak ti přijde další, co hraje na gramce. Takže tak ty tam a tam bějete, záleží, jestli máš musíš... jedno pracoviště nebo dvě, protože můžeš mít dvě pracoviště, to znamená, stage, že... Ne, máš na jednom stole máš Čtyři playeri, Amex jako digitální jo, setup, tohle, a podle vlastně toho máš jasný. pro Andyho 3 gramce a Elena Jasně, uh, jako, jako druhé pracoviště. Ty jsou svedený prostě do nějakého mixu z tohoto mm. reven. A, a nemůže to, to přehazovat. Ano, ale může se ta situace, kdy máš malou stage typu portál mm -hmm. a tam jsem měl uh, Markyho mm -hmm. na portálu, který do té doby nehrál na Lidru, na jiné než na main stage. To znamená, že byl zvyklý na dvě pracoviště. Uh, Marky, dvou do neví, tak je, řekl bych, dvoumetrový, obrovský kus chlapa s obrovským charizmatem, brutální legenda. A ten je nat natolik profesionální, že on přišel. Já jsem si v první chvíli myslel, že je nasraný, protože začal rozhazovat rukama, kde jsou moje gramce, kde jsou moje gramce, a já říkám, hele, v klidu. Tohle jsem zažil tisíckrát, dvě a půl minuty, ty playery budou pryč, ty tam budeš mít ready, můžeš si ho otočit, začít skrečovat. Jsme ready. Což je což jeho sign, čili vezme, yes. vezme uh, gramec, otočí ho vzhůru nohama a začne nám to měřit. Markin před ním hrál Jack Workforce. Šli se domluvit, oni se znají, že jo, poplacali se po a říká, hej, já mi to jinak, jenom mi pomůžeš, že si to, já, si, já si to zapojím sám. A říkám, hej, ale to jako není potřeba, jako já to, fakt mi můžeš věřit, on, no? ne, že buď v pohodě, ne, v klidu, a to zapojit. Bole. Říkám, OK, hej. Takže já jsem jenom stal za ním, otevíral jsem Casey, podával jsem mu gramce, on mi zpátky podával uh, ty přehrávače. Uh, ještě nedohrálo ani outro, už ho dělal dobře? To ne. ne. Hey, švídlal, vole, na ale na Australanu. Obra, obra, obrazně řečeno. Jo, takže vlastně, i když první chvíli vypadal, že je nasraný, tak vlastně uh, byl úplně v pohodě. Zasmáli jsme se tomu několikrát, dneska se známe. A uh, i tohle se mu jako může nastat. Jo, takže tohle je ta technická stránka, nějaká bezpečnost, uh, artist management. Jo, kolikrát se stane, že plus jedničky. Věčný prostě... Spouse na stage, jo. Vě, vě, věčný, věčný boj prostě s plus jedničky. No jo, jenomže to se potom jako liší od... Od záležitosti uh, toho interpreta a, a od produkce, jak jak to má nastavené. <hý> protože některá produkce řekne, mám piči prostě. Děl, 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 děl. Děl, záleží na tobě, dělej si tady, co chceš. Hmm. A někdo řekne, ne, můžou jenom DJs. Jo, že třeba letos na Renegadeu hráli jsme, kolik to mělo ta věž. 7 no, metrů, půl, ne. neexistuje. Jasne. Neexistuje, aby na to 10 lidí to věží. No, ale o to ani no, nejde. tam I kdyby stálo 50 lidí na tak je to v pohodě. Ale jako stát celý večer a hlídat, hlídat ožrali lidi, aby se někde špatně neopřeli a nespadli mi na beton ze 7 metrů. Prostě no, neexistuje. Ne. No, ne, ne. Nechceš si to vzít do... například. Ne, ne. na Hele, Kubo, uh... A potom takový to vše, já jsem no, plzeňčka. No, právě. Běž <laughs> dolů, ale ty si nic, jenom plzeňčka. A, do, a dole pod stage vypiješ svičivý bar, no, takže ne, ten to vydá ze dvou stran, vole, takže... A, a na, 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 na to už mám sekuritáky taky naučené, je. takže... No, <laughs> Zdravíme, Pekse. <laughs> no. Pe co Pet, myslíte? No, no, to... Pe Pe -Petě, Petě, dostal se řvání, protože byl asi tak 6-10 minut během půl hodiny navezal do lahve, na které byly tři nálepky z, s, nápisem Switch a mě už, já, já už, já, já, ty já, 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 počkej, a já, jsem já, byl a Petě prý úplně. Hej, tak piče, tak já si dělám firmy. deny, Denny, ne, on mě ani nedá napít. A to tak vůbec nebylo myšleno. jenomže on měl tu smůlu, že prostě tu ledničku otevřel jako Přem pátý sedí. za půl hodiny, kdo, kdo se nezeptal. Ako, a u, a ale všichni to byli kamarádi, jenom, že já, jak jsem zrovna měl práci, tak jsem jenom periferně sledoval prostě, jak ta drahá lahev mizne, na které vole je nebrát svič a třetí nějaká pičená lepka. A já vidím toho Petra a už nevím, že ho si ze a tam bylo <laughs> ještě to bylo, že ještě On se mi zeptal, dáš taky, ne? A já říkám, hej, nevím, on prý, to je switch, prostě. <laughs> <laughs> a do to nevím, úplně, je nevím. Nevím. A to je úplně něco. A tohle se běžně nestává, vždy, vždy, vždy. jako, že to, jako, uh, Peťa udělal hromoslou. Ale takže bohužel. nikdo nekrajte switchovi ne, to backstage. Kromě teda, nikdo nekrajte chlas backstage. Hele, ne, Kubo, blíží se nám závěr, ještě důležité téma, v rychlosti to jenom zmíníme. Nás... Závěr, jo, to už jsme tady tak dlouho. Jo, nás, baví, nás baví tvoje historie, že jsi bývalý voják. Jo, Jak dlouho to dělal? kámo, čtyři. Profesionálně, a půl. Jako, čtyři a půl. No hele, profesionálně dejme tomu tři a půl, protože předtím jsem byl nějaký tři měsíce na výcviku a sedm měsíců na Univerzitě obrany v Brně. Mm -hmm. Jenomže tehdy jakože uh, to bylo takový zajímavý období v mém životě, protože já jsem strašně dlouho hrál florbal, byl jsem sportovec. Uh, na, po maturitě na Gimplu, u nás bylo naprosto automaticky, že třeba 90% hra, absolventů hranického gym šlo na výšku. Takže já automaticky jsem si dělal při, ty příjmačky na výšku. Na dvě jsem se dostal, na jednu jsem se nedostal a na tu, co jsem se nedostal, byla ta vojenská, na kterou jsem se potom dostal vlastně na odvolání, jenomže jsem nevěnoval zase až tolik pozornosti tomu, jen na jaký obor se Hlásím, hmm. vybral jsem si podle názvu, ne podle náplně. No a jelikož mám radši humanitní vědy, jazyky, já nevím, historii, zeměpis a tohle. Uh, tak jsem kokot šel na Ekonomickou fakultu Univerzity obrany, nebo matematika, statistika, ty oh, vole, mikro, makro, volání, ho, Jsem blbě, vole. Já to se tam nedostudoval. No a počkej, a tam to funguje no. tak, že ty vlastně, když jsi na Univerzitě obrany, tak už pobíráš nějaký prostě prachy, já nevím, to 12, 13 tisíc, že je to darmo, že ryze darmo. Odmaka. jsi takový poloviční voják, uh, máš nějakou pořadovou přípravu, máš ten základní výcvik, tři měsíční ve vy, vyškově střelby, řízení, bla, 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 spousta věcí. No a já jsem zjistil, že prostě nejsem schopný dostudovat ekonomický obor, ani ty mm. neexistuje. takže my po tom jednom semestru řekli, tak buď to ten nám vrátíte všechny prachy, co jsme vám dali a všechno, co jsme do vás nainvestovali, tedy teďka hnedka tomu prostě do, týdne to musíte zaplatit a byste do civilu co chcete. A nebo druhá varianta je, že půjdeš sloužit na útvar a osloužíš si dvojnásobek doby studia, což u mě bylo sedm měsíců. Uh -huh. uh, stalo se tehdy to, že vlastně mě odvalili do piče do jinců ty vole u Příbramy, uh -huh. nejhorší útvar v Česku. Jenomže štěstí v neštěstí, co čert nechtěl, klasika, že jo. Uh, se mi povedlo získat jeden z nejteplejších fleků prostě na tom útvaru. Dělal jsem řidiče, nemusel jsem nic moc, jakože uh -huh. byl jsem takový proteční prostě. hajzl, vole. a <laughs> A do toho už se rozjíždělo to hraní. Já jsem věděl, že to není jenom Jenomže prostě jsi státní složka. A ty tam musel odmakat prostě to. Věděl jsem, že musím odmakat 14 měsíců, že ta židle byla tak teplá, že jako víš co, já jsem tam dělal hovno prakticky. Chodil jsem do zaměstnání. Jestli to teď zní blbě, vole že jsem se někde ulíval. že prostě ta pozice je prostě není tak aktivní, jako třeba ostatní jiný Vyloženě, vyloženě bojový pozice, když to tak řeknu, Jo, takže to pro mě byla docela pohoda. Byl tam dobrý florbalový tým, prostě když jsem když měl splněný tělocvik, tak místo nějakého vole šaškování někde v kasárnách se v letě jezdilo na bazén, v zimě hory, do toho prostě jistý prachy každý měsíc na účtě, do toho se rozjíždělo hraní výšek, já jsem pendloval prostě s tama víkendy vole na hraní, až to došlo do té fáze, kdy já jsem se právě, nebo rozhodoval. Já jsem nějakým způsobem nechtěl to úplně aktivně opustit do chvíle, dokud mi po třetí nezamítli převilení na Moravu, odkud pocházím, a kam to táhlo, a kde jsem tehdy měl ještě holku. A když mi řekli po třetí ne, prostě víš co, tak to bylo ještě takový, že jsem dostal nějaký zlatý padák. Rozložit zlatý padák. Takdy si zlatou, ale ne padák, paragué. Skočíš a spadneš a tím pádem já jsem odmítl aktivní zálohy a mm -hmm. nějak jsem zatím udělal prostě tlustou čáru. Jasné. A... Ale určitě to do života dalo. Spousta. Hele, jakože zajímavá zkušenost, extrémně zajímavá zkušenost, uh, s obou dvou jak kdyby i pozitivně, i negativně myšlenou, protože uh, některé věci v armádě mě extrémně pozitivně překvapily, jak dokážou fungovat, nebo jakože třeba, jací lidi dělají vojáky. Že třeba do dneška mám kamarády, Uh, z řad vojáků, kteří prostě, když mají dovolenou, tak prostě jdou na festival, dají si pivkový žek mm. a, a jsou to normální lidi. Jo, a hlavně. Jako... tak pro ně je to kempování, že? No, a vůbec jako dostat jako... se na univerzitu obrany není, není úplně... <laughs> Mají se zvyklí si. Ne, ale jako, že... jak doma. Blbě řečeno, jako, no, ale v Česku, pokud nejsi v veritní jednotce, tak je to jako na půl mm, Nebo nevím, v jaké fázi je Česká armáda dneska, ale před má kurva deset. Vysoko míří. Říkali, že z vysoko zamíříme i my, a to ke konci. Yes. Kubo, my ti moc děkujeme, že jsi přijal pozvání do našeho všechno na půl castu. Ty vole, děkuji za hrozně rychle to uteklo. Ale... Ale... Zatím nám to tady říkají všichni, což budeme jako dobré znamení. Že... Takže snad to, to nejde uspěr... není naposled, nebo si budu muset udělat podcast, abych vás mohl pozvat. <laughs> ne, uh, vy určitě budete součástí season 2 uh, v oh. uh, Rave on Air. Takže další možnost na pokvěc bude, otočí se karta. Otočí se Na ruby. Vytáhneme vytáhnem se všichni. No, vytáhnem mesa. Hele ne, my, uh, Kubo, my se tady určitě znovu uslyšíme. My tenhle podcast neděláme s tím, že tady jednou člověka dost. Naopak, jakmile uh, čas, dávám ti tak reálně půl roku a, <laughs> a, chci, a chci slyšet bangry. A nové <laughs> A chci slyšet tracky. Uh, Kubo, a co ti hlavně daří a děláš, Děkuju co děláš, moc. co děláš? Vám uh, taky, kluci. Hlavně s muzikou, uh, s rádiem. Z Žiženou yes. a, a jde všechno Olgu. To, to my, je my ještě na závěr musíme uh, se yes. poděkovat, dát shoutout live reportu, sledujte <coughs> live, report, live report studio. Uh, právě jsme v něm, je tady možnost mít jak spot, podcastové studio, tak různý ateliér, foto, fotostěny různé, tady máme pozadí, plinky, všechno, takže kdybyste schánili jsme na IP Pavlova. <coughs> Live Report aha, TV. Aha, Kluci tady, moje ready. <laughs> Kluci, moc děkujeme za support a děkujeme všem posluchačům, divákům. Uh, vážíme si každého sdílení komentářů. A Bylo to top, děkuji moc. Takže děkujeme. Čau Kubi. Čus. Čus. Zdár, bro. Čus.